Krojový ples kobylí zahájili mužáci krásnou písní a 16 párů v krojích se pomalu chystalo na českou besedu. Ale ještě předtím vystoupili děti z folklorního souboru Slunéčko. Zatančili své pásmo a dva malí šohájci také zaspívali verbuňkovou písničku. S verbuňkem jim pomohli také šohajové z Chasy. Už nastupuje Chasa na parket, aby se předvedla v promenádě a děvčata i chlapci ukázali své nádherné kroje. Jsme si připravili pro místní i přespolní krojový ples. Každý si to může říct, jak chce. A jde vlastně o to, že si připomínáme takovou tradici besedy. Dřív se tancovala hádám asi vždycky moravská, ale tím, aby se to každým rokem zpestřovalo, tak letos jsme udělali českou besedu. My jsme vlastně v loňském roce tady tancovali moravskou besedu a rozhodli jsme se, že to letos trošku obměníme, ale troufnu si říct, že to vždycky záleží na stárkách, na stárcích, jakou besedu si vyberou. Ale většinou se navazuje na to, že ta, co byla v loňském roce, tak se obmění za jinou. Takže nám letos vyšla česká a doufám, že se bude všem líbit. Která je pro vás lepší, moravská nebo česká? Osobně je to asi každého preference. Minulý rok, když jsme tancovali moravskou, jsem byl zastánce, že moravská je hezčí. Tenhle rok jsem si oblíbil českou, je to taky nádherná. Je to těžké. Zatím u mě vede momentálně letos ta česká. Jaký jste dneska nachystali program? Tak teď proběhlo přetančení vlastně folklorního souboru Slunéčko, předtím vlastně už nám zaspívali mužáci, kteří uvedli vlastně ples a teď bude následovat česká beseda, podání nás, stárku a Chasy. A potom o půlnoci rozdávání tombole a tak dále. Určitě máme připravené ještě během večera 3 sóla. Máme i tombolu a troufnu si říct, že letos máme opravdu bohatou tombolu. Je tam spoustu a hlavně krásných cen. Takže je to škoda každého, kdo dneska nedorazil a příští rok se teda polepšit a určitě přijet k nám do Kobylí. Nachystat takovýto ples je určitě organizačně náročné, takže kdo vám všechno pomáhal? Tak určitě bychom to samozřejmě nezvládli bez rodičů a samozřejmě Chasa, která nám pomáhala celkově jakože s besedou, protože bez ní samozřejmě bychom to nezvládli, ale hlavně především rodiče, protože bez nich by opravdu nejen tenhle ples, ale ještě pánská zábava, potažmo vlastně hody minulý rok by prostě nešly, no. Jsou prostě naše pravá ruka. Nám vlastně k tanci a poslechu hraje dechová hudba Zlaťanka. My máme více oblíbených kapel, takže se to potom vlastně v průběhu toho roku na ty akce, které pořádáme, snažíme obměňovat, aby jsme právě kobylským divákům i přespolním Chasám přinesli co nejlepší zábavu. Jak již stárci zmínili, velký podíl na pořádání a tím pádem i úspěchu akce mají rodiče a tak jsme vyspovídali jednoho z jejich zástupců. Jaká je to zodpovědnost nebo jaká je to pro vás čest mít v rodině stárka? No, čest je to jako obrovská a zodpovědnost je to vlastně celoroční, jo? Není to jenom o těch hodech, je to vlastně o tom, že jsou i farní hody, pořádáme štěpánskou zábavu a pořádáme teda teďka ten krojový ples, takže je to vlastně celoroční starost a víceméně u nás to bylo i tím, že dcera šla poprvní v kroji, takže se vlastně i
staralo o ní, dá se říct, jako jak co se týče oblíkání a tak dále, takže to bylo takový hodně vyčerpávající a ty starosti jsou víceméně na ty hody od čtvrtka až do úterka do rána non-stop, dá se říct. Do jaké míry jsou vlastně rodiče zapojeni třeba tady do tohoto krojového plesu, co se týká organizace? Organizace, tak vlastně, tak to, když pominu to vstupné, tak je to nachystání sokolovny, občerstvení, muzikanti, potom jako nějaká ta tombola, ale i ze součást, nebo součást je i vlastně víceméně nějaký soul a takový ty věci. Co byste vlastně všem těm vašim stárkům a všem vašim dětem vzkázal? V první řadě bych jim chtěl strašně moc poděkovat za to, že teda do toho šli a my jsme měli obrovskou výhodu, všechny jako ty páry, že už byli několik let v kroji, bez toho, než došli vlastně do toho stárkovského období a pro nich to bylo vlastně takový, že věděli, do čeho jdou a věděli, co vlastně to obnáší. Stárkovská povinnost je na jeden rok. Jak je to se současnými stárky a předáváním stárkovské funkce v Kobylí? Tenhle krojový ples už je naše poslední akce a po dnešní 3. hodině ranní předáváme funkce dalším nově zvoleným stárkům, kteří byli zvoleni právě na Štěpánské zábavě v prosinci, co bylo. Pokud můžete zhodnotit váš stárkovský rok, tak co bylo nejtěžší a čeho si nejvíce vážíte? Za mě si teda určitě nejvíc vážím stárku, vlastně týmu, ze kterým jsem do toho mohl jít. A co bylo nejtěžší, ono před každou tou událostí, která je na naše triko, když to tak řeknu, tak jsou velký nervy, nervozita, tréma. Takže to je většinou takový to nejtěžší, jako překonat to, ale pak v průběhu už to z člověka opadne a užije si to tak, jak má. Co byste vzkázali novým stárkům a co byste jim popřáli? Tak hlavně hodně štěstí, ať se jim vlastně hody a celkově potom Štěpánská zábava i krový ples povedou a hlavně ať se nehádají, neřeší zbytečné věci jako blbosti a ať si ty hody hlavně užijou, protože o tom ty hody jsou podle mě hlavně o těch zážitcích, o tom, aby si to všichni užili a hezky na to vzpomínali.